Viděl jsi nový trail na Dunnu? Podíval se na výstav zítra. Je to hodně nahlas? Je to hodně nahlas? Tak teďka by to mělo asi v pohodě. Já jsem to celý trochu stišil, protože mi tady lidi říkali, že měli problém s mojí kamerou. s kamerou. A s mým hlasem. Jak to zvládneme? Tak řekněte na mé hru a dáme to zkusit, ty vole. Já tady budu ještě možná chvilku farmit, vezmu se tady třeba štít. A uvidíme, jak nám to půjde, no, ty vole, dneska. Přestaň pořád kašlát, hele kámo, to dělá to kafe, no. Proto nemáte pít kafe, ty jo. Tak potřebujete někdo vysvětlit, co se jedná za hru? Byl tady včera někdo? Nebo nebyl třeba? Co myslím, ty jo. Tak, vy tady hrajete za Zagreuse, což je teda ten frajer, je to Hadův syn. A snažíte se de facto utíct pod světím. A postupně sbíráte itemy, sbíráte věci, vylepšujete si ability a tak dále a tak dále. A to je vlastně úplně celý příběh, jakoby velmi bezkratce, jak no. A příběh se poměrně jakoby mění. Quite unlike you. A samozřejmě je to zajímavé ještě v tom, že Hades vás nechce pustit, že? You got that right. Takže je to RPGčko. Ne, je to roguelite. Ta mapa se po každý změní. Hey, again, as ever, po každý. You keep at it like you have been, and I bet we'll all be hanging out up here in no time flat. I'm with you all the way. Čau, Nataneče. A pane Grino, děkuji za toho suba. Dobrý, takže zase jdeme spouštět Hangover, jo. OK. Na to k něčemu bude, jako no. Děkuju, Dom. To je Little God of War, to už tady Charlie si říkal včera, ty vole. Šišmarja. Ha! Šišmarja. Já se kámo potřebuji probudit, ty, bo to je docela rychlý, ty jo. Když tak prosím vás, že to jenom hlašte mi ryby, jo. Jaký je cíl hry? Ty se aktuálně nacházíš v Tartaru, což je největší, jakoby ta nejspodnější část antického podsvětí. A přes Asphodel a ostatní lokace se snaží dostat na povrch. Prostě snaží se utíct z pekla, ve veliký zkratce, jako jo, prostě. Když ta člověče z pekla, říkám to správně? To vlastně vůbec Tartarus, jako by to mýtický peklo? Nebyl, že jo, člověče? Já to říkám blbě, ne? Já se to pletu totiž s Danteho Infernem a to bylo... Já jsem idiot. A to bylo úplně jakoby jiný. Co myslím? Daystrike dává o 50% větší damage ve veliký aré, tak to je strašně brutální, to určitě chci, ty vole. Po speciálu dva útoky dávají větší damage, po zablokování, no to chci určitě ten valop, že jo, určitě. Tartar bylo vězení titánů, není to tak náhodou? Tartar bylo vězení titánů? Čeveče, to máte pravdu v tomhle, no. Zajímavé, že se o tom vůbec nemluví, čeveče, nikde. Jinak, kdo se tady včera kvůli mě koupil Hadese? Bylo vás to docela hodně, tyjo. Je to rád na PC, ano, přesně tak. Tak, já tady budu chvilku skákat, abych se pohnul.
Kolik já mám revivů? 2 zatím. To se nám mohlo stačit, no. Jako tady levely prostě má smysl odspíranovat trošku, no. Tady se jakoby fakt nic neděje pořádně. Au, au, au. Chyba. Ještě někdo? Nice. Kolik to stojí? Hele, asi 20 euro, no. Jakoby fakt to je, fakt, tohleto je totiž takové, tohleto je podle mě přesně, AAA je hra taková, jaká má být. Stojí to 20 euro, má to hratelnost na prostě 100 hodin, ty vole. Je to naprosto o tom, že ta hra se nesnaží být vším. Snaží se být prostě jednou věcí. A má to perfektně vizuál a zpracování prostě. Má to sexy charaktery, je to zábavný. Prostě tak, takovýhle mají být hry, jo. Já možná kvůli tomu HDS se budu ještě potřebovat asi fakt dohrát mimo stream. Protože chápu, že vás to jako nebaví prostě, ale... Už začínám chápat tu manii, která okolo toho byla, jo. Prostě, Jason, proč tady utrácíš moje peníze v chatu zase? Check the old well. Tak, restor životy, další boon bude mít upgrade na tu raritu. Tak to je jasný, že jo? To je určitě jasný tohle. Shop nás zatím nezajímá. Tohle to je Dionysus? Jo. Bra, děkuji. Tak pojďte, frajeři, jedem. Dotancujeme si. Potřebuji to dobrý počítač, kámo, tohle to rozjedeš na kalkulace teda, podle mě. Jinak přátelé, mám pro vás dobrou zprávu, víte, jak zítra má být ten Outlast a tam dělá nový alerty. Zítra bude show, jako jo. Je to lepší než Dead Cells, ale kámo, nevím, Dead Cells jsem nehrál. Co dělá Dionysus 8? To je teda call, který dělá hangover na všechny, jo. Tak ničemu. Jo, my chceme zase vlastně trippy shot. Zase chceme trippy shot určitě. Ještě by to byla dobrá na telefon. Hele, tohle je prej nejlepší hra na Switch. Kdybys to jakoby porovnal, tak podle mě tohle musí být kamo na Switchi naprosto famózní. Naprosto famózní. Tohle ty izometrické hry jsou jak dělaný na tu konzoli. Čau, Tajnej, v kolik je olympiáda? Dneska v jednou odpoledne. Tady, jo. Jako další věc, která třeba u této hry je naprosto perfektní, responsivnost toho kombatu. Prostě vy cítíte přesně, kdy staggernete enemáka, kdy mu dáte backstep a tak, jo. Tak je super. Hey, wait, this is an offering for me? I, oh, that's very kind, though. Let's get back to hunting. Dobrý den, slečna. Tak, slečna Artemis. Living on Olympus here, I'm surrounded by my family. Já potřebuji hodně ten call, to jo. I always felt alone. I know that's not the same as your experience, but I'm just saying I relate to what you're going through. Ty krávo. No, jakoby já bych se vzal určitě true shot, ale problém je v tom, že ona mi to replexne trippy shot, že jo. Takže já jsem mu prostě Artemis 8, no. To je škoda, čoveče, to je vážně škoda, ty jo. Proč používáš Windows 10 Home, když můžeš mít pročka? Ale čoveče, protože naprosto férově, zas takový rozdíl to jako fakt není, jo. Jakože... Já pokud vím, tak pročka chceš kvůli remote accessu, ale ten já nepoužívám. Zas tak moc, a když tak máš prostě, když tak máš ten, že jo, máš VMware nebo... Ne VMware, to by normálně vypadl název toho programu. TeamViewer. Takže prostě za mě dostává zbytečná věc, jako jo. Au. No a BitLocker je úplně extrém, no. Jako
Jako na tomhle tom počítači doslova jsou akorát hry. A možná porno. Jo, klíček, pojď. Tady jsou gemy a tady je klíč. Já přemýšlím, co z toho chce, a chce asi tohle. Budeš hrát Google hru k olympiádě? To zase něco udělali, jo? Pitomí lepky, pitomí lepky. Tak, ještě někde něco? Jo. Next up. Já se kámo vůbec nějak deštout z toho laseru, tyjo, to je taky věc, tohle to, jo. Nice. Lol, imagine stahovat porno, to je taky pravda, ty vole. A byla to je test, jak jste museli mít separovaný disk na porno, ty vole. Ježiš, to byly časy, ty. A pak člověk stahoval takové věci, jako je třeba ty vole... Chtivé lesbičky dvě. A najednou zjistil, že má ty vole prostě senior lesbičky 14, jo. Good fucking times, jako jo. Nebo já jako člověče řeknu to jinak, pamatujete si stahování seriálu. To je taky to vole, to je taky byly časy, ty vole. Dneska jak má člověk všechno online a všechno funguje, tak není potřeba to vůbec řešit, jako jo. Já jsem stahoval takovýho anime, ty vole, když to bylo jako prostě ty vole, ještě aktuální. Ježišmarja, dost. Vast riches. Bylo nějak moc damage tohleto. Tak znova, jdem. Jaký máš ohledaš od Xboxu? Já používám ten bezdrátovej na Xbox od Microsoftu. Ale kde používám tu bezdrátovost, mám normálně na kabelu. Vlastně používám úplně normální Xboxářský ovladač. Zatím. Jo, kicám, používám bankovej. Bankovej je úplně nejlepší. Jakože úplně nejlepší, podle mě. Raz, dva, tři, čtyři. Ještě někdo? Jo. Ale do prdele, co to bylo za ránu, tohleto. Debilní mobky. Já se mám mít ten kol takhle brzo, tyjo. Já jsem stával animák Gumítce z Repičeru 14 dní. A po 28 minutách jsem žil, protože jsem vždycky zapnil stavání dalšího. Ježiš, kámo, ty vole. Repičer, to je zajímavý časy tohle, to je jako to. Tak pojď, rybičko. Ty hajzle. Jako to rybaření je úplně stejná zábava jak ve Vovku, ty vole. Kamarád stahuje anime do dneška, protože spousta hard subů a tak dále už třeba nejsou dispozici. Ale to já třeba naprosto chápu, jo. To jsou třeba docela zajímavý jakoby pointy, kdy zrovna anime je opravdu problém sehnat legálně. Jo, prostě jakoby fakt to tak je. Hangover zpomaluje animáky, to zní strašně brutálně tohleto. Tohleto je Dash zase na Drunken a tohleto je, že to přenáší na ostatní, jo. To se mi kámo strašně líbí, ty vole. No, a tohle je Drunken Strike, který dává víc damage teďka. Trepišota a Peer Pressure. OK, takže Strike. Teď jsem u bosse, že já mám takový pocit. Here's the fee. Let's go. Time for the symphony, maybe? Not quite. Ne, to ne. Ne. Proč je tam tato kunda zelená? Prdele. Ah, tak to je v hajzlu. That is not the type of flattery I'm used to. Když to nepalce. Uncomfortable, I'll have you know. Never met a god that bleeds like you, Red.
like a worthless mortal. Come on, let's bleed you dry. Let's go. Kolikátej je to rán? 14. Já jsem včera měl večer jeden farmící rán mimo stream. Je tady někdo, do toho HD se hrál? Prosím vás, jak funguje u týhletý frajerky ten rage přesně? Tuší to někdo? Okej. Okay. Tohle bylo co? Je to jsou ty, jasně, to jsou ty blbosti. Ty vole. Já tady vážně umřu. To snad ne. Puh. Já jsem vážil ze té pasty, jo. Dobrý, a teďka teda ona má tu permanentní rage už na sobě, jo. Jasně. To je špatný tohle. Ty kámo, to je takovej bordel. Chceme tomu se zorientovat. Může ta Artemis skutečně se nabít, ty jo. Nice. Kámo, ještě že ten call jsem měl prostě, jako bych tam normálně umřel. Mám doslova jeden život mi zůstal. Thank you. Oh my god, jo. Nechtěl bys ráno streamovat častějc, ale to záleží. Jakože občas se to hodí, ale přiznám si, že to taky to jakoby není asi úplně nejlepší. Vždycky. No a teďka co já z tohohle toho chci? Co dělá ten žalud? Finální encounter v každém Underworld regionu znaš 0 damage, první 3. Jo, že máte prostě jakoby 3 protekci proti útoku u bossa, jo? Interesting. Toto si nechám, a co pak je tady teďka? Eye of Lamia je zajímavý a zbytek je úplně k něčemu. Let's go. Nowhere to go but up. Bude streamovat Orcs Must Die 3? Hele, asi nebudu, protože chci hrát ten Outlast. Takže bohužel jako no. This heat. A v úterý vychází Černobylite a Černobylite mě zajímá daleko víc, no. Má to být z konců, hele, jakoby pokud vím, tak když to dohraješ jednou, tak ta hra ani zdaleka nekončí prostě, jo. Klasický roguelite, takže já to chápu správně, takže podle toho, z jakou zbraní to dohraješ, tak taková se ti spustí questová linka. Takže kolik to má konců? 5 tím pádem? Proč já neprve nepoužívám ten lobr vlastně? Třeba zapomněl to já. Pojď. Yes, mám to ty vole. Chodíš cvičit? Teďka už hodně dlouho jsem necvičil, ty jo. Hodně dlouho. No, tak tohle je super, ty vole. Godspeed. Jako začíná to vypadat, že mám úplně perfektní build proti těm, že jo, proti bossům. No a já ten triál asi zapnu. Let's go. All right, rushes, get to work. Má to true ending a grind ending. A můžeš prosím tě být konkrétní v tomhle tom teďka? Co se prostě mám představit? Jakože true ending je to, že to dohrají třeba na hard, tak to je true ending. A potom grind ending je to, že to dohrají se všema zbraněma, jo. Pěkná práce, Klauda. True ending je 10x zabít bossa. 10x zabít bossa.
Teda to je vážně docela dost, jako no. Upgrade them. Easy does it. Počkej, takže vy mi chcete jako říct, že pokaždý, když zabijete finálního bossa, tak se vždycky změní ten příběh, ta narrativa? Říkám, to je zatraceně dlouhá hra tím pádem. A tak to je v pořádku, jako jo. Mě třeba strašně vyhovuje to, jak se mění totiž ten příběh. Na začátku to prostě bylo, ty vole, chci utíct, a teďko najednou je to úplně o něčem jiném, jo. Mopky? Mopky? Jo. Další. Ah! Ježiš. Zůstaň v té lávě. The power of the gods. Až budeš mít kompletní zrcadlo, tak je to jednoduchý. Já jsem včera odemykal nějaký předposlední fáze, tak potřebuji na to 20 klíčů. No, jakoby chápu, že to už prostě může být docela těžký, no. Tohle je zajímavý, čověče. Já jsem možná vezmu ten druhý trippy shot. On ten damage je fakt veliký, ty vole. Já se to vezmu. Ono to bude mít potom nějaký zajímavý vliv prostě do budoucna. A teďko je shop anebo životy. Chci asi životy teďko. Nejlepší hádě jsem byl Hollow Knight. Hele, Hollow Knight je absolutně neporovnatelný s ničím. Jakože to jakoby to, doslova bych se kámo nebál říct, že třeba Hollow Knight, tak není ani v té samé kategorii s Hadesem prostě. Jediná hra, ve které může být Hollow Knight ve stejné kategorii, tak je Dark Souls. Původní Dark Souls samozřejmě. Tak dobrá ta hra je, ty vole. Teďka by to jenom chtěla, aby Silksong byl úplně stejný, ty jo. Nechte mě žít, kundy. Nice. A to je další level up, jo. Já budu kámo z hluku docela přebůzkenej, ty vole. To třeba Ori, ale já si pořád teda osobně myslím, že Ori je perfektní hra a dodělávám do dneška platinky na ní. Ale pořád mi přijde, že Ori je strašlivě overrated, jenom kvůli tomu, že ta hra má strašně jakoby hezký vizuální art a hudbu. Jože, já si osobně myslím, že třeba Ori jako je fakt perfektní v rámci toho vizuálního zpracování a hudby, ale gameplayově tak ta hra dost pokulhává prostě, jo. A budu se za tím jako stát, jo. Prostě fakt mi to přijde, že kombat není prostě moc dobrý. A občas taky ten platforming. Je tady vůbec někdo, kdo má platinku na Orim? Aspoň na jednom z nich. Protože to je strašně těžký, ty vole. Tak tohle je taky Metroidvania, Hollow Knight je Metroidvania a tohle je roguelite, to je jiný žánr, to je pravda no. Je to jako kdyby se člověče porovnalo třeba lolko s tímhle tím, ty vole. Lolko Omega Lulu. Ano, přesně tak. League partner Omega Lulu. No hard feelings. You are so fortunate to have received the boon of Dionysus prior to my own. He, the most noble and important of us all. The god of wine himself. Takže Afrodita říká, že nejdůležitější bůh kromě ní, tak je bůh vína. Kámo, to je ženská, ty vole. Wave of Despair úplně k ničemu. Jo, tohleto je zajímavý, že když umřou, tak dávají vík okolo sebe a deš tak inflektí vík na ostatní. To je úplně všechno k ničemu tohleto. Vezmu si Dying Lament třeba. Proceš live tak brzo, přeškejte si, hámo, název streamu. Sorcery,
I'm sure the Witch's Circle will reconvene soon enough. Come on. Jo, tady je ten chaos. Zkusíme to. Hit me. Nechce zapnout softbox? Já ho mám zapnutý. Já mám akorát pohlasnuto všude jinde, chápeš? Nebych nebyl vidět. Ale možná, že můžu udělat jednu věc, a to je, že se zapnu ještě jedno světlo vedle sebe. Yes. Tak, další čtyři encountery, tak tvůj dash má o 50% menší range. Ježiš, to je zase jasně víte toto. OK. Move speed. No, chce asi tady ambush určitě. Máš nějakou disciplínu, ve které jsi fanoušek v rámci olympiády? Ne, nemám. Já se dokonce na olympiádu nekoukám, mě jediný, co mě zajímá, je ta ceremonie. Jo, protože ta ceremonie je taková oslava té země jako takový, a protože já ty vole jsem vyrost prostě ty vole na japonské kultuře tak nějak, tak mě strašně zajímá, co tam s tím udělají. Celkově. Jakože každá ceremonie vždycky byla famózní, jo. Shit. No, tak už jsem umřel, ty vole. Kámo, ty lítací bobky jsou fakt umře. Tak dost. Jdeme tady psal, že mám používat ten dash, ty vole. Já ho používám, akorát oni dávají damage pořád všichni, no. Ty vole. Dobře. Teď se stalo jako co, ty jo. Jeden a druhý, super. Nice. Hezky klíček to je. Je rok 2021, jak může být olympiáda. No mě člověče spíš zajímá, jaký to bude mít za 3 roky olympiádu v Paříži, jako jo. Že prostě celý to porovnání je takový docela děsivý, no. Já jsem asi shop teďko. Co se tě včera nelíbilo na novém Battlefieldu? Hele, já to vysvětlím, jo. Já mám pocit, že pořád lidé nechápou v tom, že já s Battlefieldem s grafikou nemám problém. Já mám problém s tím debilním filtrem, který na tom je. Battlefield je krásná hra. Krásná hra, která má na sobě zeleno-červený filtr. Proč ho tam má prostě? Vypadá to strašně, vypadá to fuck jak z Instagramu, jo. A já jsem překvapený, že to nikdo jakoby pořádně neřeší, teda tohleto, nebo spíš to nechápe, jo. Tak, attack speed, jo. Speciál dává víc damage? Jo, tohle to chceme určitě vzít. Always hits the spot. Co bylo Tempest Flourish? Jo. Dvojnásobek, super. You must have a lot. I'll just have a co teprve Warzone a jeho filtr? Warzone má nějaký filtr? Jak máš, Maršek, něco na tý mikině vzadu? Pokud vím, tak záda by měl být prázdný, čověče. Pač jsem ty kundo. Já to vypadá jako ta jednodušší verze zrovna. Au. Musíš se to dostat na damage pořád, no. Nice, tak to je jedna. No, tohle je úplně v chillu. Tohle je úplně v chillu zatím. Dva. A tady je ta třetí, jo. No.
Jako ten Artemis Cole tam to dělá hrozně moc, no. Jakoby když to vezmu, tak pak to je celá polovina toho fightu, jo. No. Nemluvím teda o tom lobu, jako jo. To už byly 3D še tohleto? To bylo zajímavý. Pojď. Tak Impervious a jdem. Yes. Krásná práce. Jak se máme? No tak kámo, je 9 ráno a pořád streamuju, ty vole, tak co bych ti k tomu jakoby řekl, nebo pořád. Streamuju spíš jako overall. A nikdo mi nesabuje prostě, ty vole, feels bad man. Je to jak kdyby si šel do práce, ty vole. Ale já teda pořád, jakoby, pořád si myslím, že občas je dobrý se zbudit takhle brzo a fungovat hnedka od rána. Tak, pojď. A co tady děláte mobky, ty jo? Tak, pojď, frajerko, jedem. Jako je fakt, že ta Hydra je dostala nejlehčí boss fight, no. Já stávám na raně ve 4 ráno, prý stapit. No tak já to chápu, tak asi chodíš spát třeba v 8, ne? Vy co stáváte mezi 4 a 6 raní? V kolik chodíte spát třeba? Mě to zajímá teďko. To taky nemůže být jakoby tak jednoduchý, ne? To porovnání. V okolo 10 chodím spát. Jo, rozumím, no. Že to je takový asi jakoby nejzaší, když člověk doslova usne, že jo? Bother asking how come all my keepsakes are here. Tak to se pořád nechám. Já to člověče možná fakt půrčuju tohleto. Jo, a mám doslova k tomu naspátek jeden život, jo. Má tohleto smysl, člověče? To je divný tohleto, ty vole. Dying Lament. Má to smysl to purgenout, jo? Máš nový studio, samozřejmě. Už dosá dlouho, ty vole. Já to udělám. Uvidíme, jestli to bude chyba nebo ne. Let's go. Já třeba chodím normálně spát ve 2 hodiny a stávám v 6, ale tak to kámo nemůže být produktivní dlouhodobě, ne? Jakože, já si pamatuju, že znám spoustu lidí, kteří třeba spějí 4 hodiny denně. Ale přijdeme, že potom nejsi schopný jakoby fungovat ze 100%, jo. Jsi v takovém polospánku prostě pořád, jo. Když to také není jako prostě úplně ideální asi, že jo. Hlavně se to kámo potom vrátí, no. Přesně tak, jo. Já to třeba vlastně to jsem, jako když třeba ty vole budeš celý život žrát fast foody, tak se to taky prostě vrátí po nějaké době. Akorát každému prostě se to vrátí někde jinde, no. Já mám pocit, že tohle je takový Elfenheim týhletý hry. Ta jediná lokace je taková hrozně divná, že mě prostě jakoby nebaví. Jinak všechny ostatní jsou zajímavý, ty jo. On se vážně revivnul? To je kretén. Ale... Dost už, kámo, dost. Konečně. Tak, teď jako jsem konečně dostal nějaký pořádný damage upgrade a jdeme na to, ty vole.
Přemýšlím. Jak moc veliký smysl má ten Artemis 8 na levelu 2, ty vole? Je možná docela veliký, ty vole. Jak se to ještě takové samoregeneruje, tak to prostě může potom zabít toho bossa samotného, ty jo. Spíš to nemá smysl. No je to 10 čípů, takže na jedno místo 1000 to dává 14 damage prostě, jo. A přemýšlím, ty vole. OK, no. Za mě to je dobrý, jako no. A kladivo, let's go. Takhle málo diváků si tady snad ještě neměl, připomínáme to Hearthstone. Je to tak, čebeče, no. Je to zajímavý, prostě si zkusit také zastreamovat pro pár diváků, já teda kápu, že pár diváků, jako pořád je vás ta tisícovka, jako jo, ale prostě... Je to jiný, no. Víte, jaký je rozdíl mezi ultrakundou a ultrakundou? Ultrakundy mají štít. Nesnáším ty mapky se štítem, ty vole. Pak hovada jako. Tak, pojď. Bulleray se včera žuje rychleji, speciál může streknout 4x. No Dreadflight je pořád nejlepší z tohohle toho, že jo. Bych řekl já teda, jakože všechno to je dobrý, ale jakoby záleží, no. Tisíc diváků do oběda v pátek přes léto, to je málo. To je člověk docela zajímavý point, ty vole. Ono to docela záleží, no. Dionysus znova? Já mám pocit, že jo, čověče. Čau, Krasbou. Ta hudba je vlastně nic než ty. To je neschvál. Drunken Dash. Já podle mě pořád nechci. Já jsem omlčovače asi tohleto. Betrayal, little Hades. Of all my nephews, you should know better than this. Or perhaps I should. Or one of us at least. Jen si je zábavně, že mají summer car. Kámo, všichni je zábavně, že mají summer car, ty vole. Ale taky to má jakoby svoje kouzlo, no. Ježišmarja, to si dostal damage od čeho, jako? Dost. Dobře, já se teda potřebuji jako zeptat, jo. Když já mám natažený štít, tak já mu teďko dám deflect? Jo, ona tady chodí vlna okolo, aha, to chápu. To není všechno, jo. To si děláte prdel ze mě. Ne! Pomoc! Že to je bordel. Čau, Levere, čus. Jak se, Levere, užíváš úpadek diváků přes léto? Patrik mi to je včera brečel, ty vole. To je first feel, ano, přesně tak. A tvůj dash damagene enemáky a knokne. Ty vole, tak tohle to je dost zajímavé.
Toto všechno je fakt zajímavý. Přemýšlím, člověče. A tohle musím vybrat nějak rychleji, ty vole. Ten Devil z Deše je podle mě zajímavý, ale jde mi o to, že to jsou fakt jenom mobky a potřebuji zabít bose, že jo. Já se vám asi fakt skytne Hydraulic Might. No a jdeme se tady nějaký restor životu a jedem. No a životu mám dost, ne teďko, a tohle to je... Athena? Artemis, jo, pojďme. Plánujete dělat ty GIF emoty, které se budou hejbat, ano. Adam je dělat nebude, protože Adam to neumí. Ale bude je dělat, myslím, že jeho žena. To je taková nejhorší prostě mobka, ty vole. Prostě budu tady mlátit tak dlouho, dokud neumře, ty vole, doslova, jako. Zábavný a vtahující gameplay, omega. Ježišmarja, já tady vážně umřu, jo. Artemis! No, konečně. Ach jo. Tak jsem to posedal samozřejmě. Kolik to dal včera sabů? Ale asi 3. Ale ta hra má trochu problém v tom, že oproti třeba Isaacovi, ty rady jsou fakt na dlouho, jo. Ty vole, kámo, mám já vůbec nějaký critical effect? Nemám, že jo? Takže Hunter Dash prostě. Death Strike dává víc damage. Raz, dva. Isaac trvá třeba i hygienu. No má teď večer reálně asi pravda, jako no. Že teda zrovna Isaac jakoby fakt je blbej příklad s tomhle, no. Tam máš run prostě od 15 minut do 4-5 hodin klidně, když to jakoby táhneš do extrému. Chci asi prachy z tohohle. Je pravda, že teďko Repentance s tím udělala hrozně moc s tou hrou. Mně se včera podařilo skoro si odemknout první ten charakter, jako jo, takže prostě vím, jaký paint to celkově jako je to zajímavý. Ne? Au. Tak taky bude druhá vlna, ne? Jo, samozřejmě. Ty vole, dost. Proč se posunul z toho AOE efektu teďka? Ani sám nevím, ty vole. Zdravím chat, ahoj všichni. Krásná rána. Tak, pojďme dál. Když vůbec něco mě přijde za těch 8 hodin, co jste myslíte, tak maximálně banán. Hele, snažím se. Já se snažím jít před streamem a těsně pod streamu vždycky. Vždycky strašně vytáčíš, vždycky mi vytáčí ty vole jíst na streamu, ale... Bude záležet na time slotu jako vždycky, no, v tomhle. Jako nevím, no. Slyšel jsem, že třeba prý Mazi, tak Mazi ho jedině kontent na streamu je to, že akorát jí prostě, jo. Heh. To se tam musí sát prdel, ty vole, jako jo. Jako je pravda, že to dělá spousta streamerů tohleto, jako no. Dobré ráno všem, jak se má, to četě jste se vyspali.
Ne, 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 ne. Já jsem takhle měl tančit u sebe, jo. Shit. Já mám žeho ty šípy, ty vole. Pojď. Kámo, nesnáším to ten svět, doslova nesnáším to Elysium. Olympus, I accept this message. Oh. Bonusový critical chance, ježiš, tak to je absolutně famózní. To je absolutně famózní tohle. Takže jakmile já jim vlastně dám útok přes hangover, tak oni můžu dostat crit navíc, ty vole. Let's go. Tak a to je quest, že jo. Viděl jsem Battlefield Portal, já jsem včera viděl přímo tu konferenci, no. Jakože já jsem Battlefieldy hrál naposled trojky, takže nemůžu posoudit. Ale přijde mi, že tenhle ten mod, co oni mají, tak je fakt skvělý. Ale nemůže to být jediný content, co v té hře je, samozřejmě. Tak Kiss of Styx, zlato, anebo tohle. Jako to je vždycky Kiss of Styx, ne tohleto, vždycky. No. Take care, then. Tohle je Athena? Ne, to je Afrodita. Afrodita. A tady je upgrade, takže upgrade, pojďme. Trojka byla taky OP. A jakoby nemají tohle ty dočasné efekty spíš jako takovej... Jo takhle, on tam byl totiž tak veliký damage, aby se to možná nevšim, ty vole. Ale jako dobrý point, no, celkově. Jděte ode mě, jděte ode mě. Dost. Battlefield Portal je místo kampaně. No tak pokud Battlefield Portal je místo kampaně, tak já jsem třeba hrozně zklamaný. Já jsem totiž člověče asi jediný člověk, který hrál Battlefield 3 kampaň a fakt si ji užil. Jakože mě fakt ta kampaň bavila prostě, jo? Že přijde mi, že dneska, jak se dělají hry jenom okolo multiáku, tak je to hrozná škoda prostě, jo. A obecně teda přijde, že některé ty kampaně byly fakt dobrý, jako třeba Cotko taky měl dobrou kampaň. Cold War je, že? Ježišmarja. Do píč. Ach, já jsem blbej. What the fuck is, co to je zase za kombinace tohleto? Takže fakt skvěle, jak bude turnál, že prostě každá mobka je pain, jo. Akorát každá je pain trošku jinak. Tak. Vejce, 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 vejce. Tak, pojď. Námi. A palm of power. To byla jako poslední kampaň, která tak něco stála. Takže všechny ostatní Battlefieldy po trojkách měly špatnou kampaň. To je zajímavý point, čověče. Tak jako jestli to fakt tak je, jestli to fakt tak je, tak to je samozřejmě docela jakoby pochopitelný, no. Ale já jsem mu ten trippy shot, zkusíme, co to udělá, jo. Ahoj vlasy, ahoj moje vlasy. Haha, to bylo vtipný, protože Cloud nemá vlasy. Haha, ale shop, let's go. Tak. Mm.
Okay, Athena, bohyně Athena. Afrodite. It looks like we meet again, dearest, here among the foul detritus of the boatman's wares. You truly take me to the best of places. Jo, tohleto... Teďka to se děláte ze mě prdel, že moje útoky budu dávat skoro dvojnásobný damage? To je strašně mocné, tohleto. Jo, ale ono zase z toho spadne ten hangover. To je divný, no. Názory čete? Jako different league nemusí být úplně špatný, že jo? When foes are slain. Všechno to je špatný, co? Má se si tu jedničku vážně, jo? Jako, ale, jakoby Jace třeba chápe, že já mám všechno postavené okolo toho hangoveru, jo? Jako je to replace, že jo? OK, no. Dobrá, tady. I'm sure Lord Dionysus won't mind. Artemis 8 plus level 1, jo, moment. Jo, to je trojka. Olympiáda ještě nezačala, což mají první zlato. Jsme best in COVID. Best in COVID, let's go. Řekněme tak. Jsme nepřekonatelný. Gentlemen. The fiend comes crawling back once more, drawn as he is, much like the unassuming moth unto the flame of righteousness. Ježišmarja. Oh no, not the flame of righteousness. Dejte mi palce. Let's get this started, I've come a long way. Hear that, Asterius? Our fiendish visitor is begging us for mercy. Já jsem si fakt čurák, ty vole. Tak hezký start. Já, takže já tam si musím udělat doslova nahej prostě, jo. Kolik já dávám tím útokem teďko? Za 50. Nice, pěkná. Tak je on si nás smaok tohleto, no prostě. Když teda Alustina Smaug byly určitě těžší jako boss fight. Do prdele. Do prdele. Děkuju Artemis, děkuju kočka, děkuju. Tak Imperius, jo. No, první chyba. První veliká chyba teďka, no. A Davy šílí, ty vole. Že mají pořád ten samý muset, to je au. On mě vážně zabil. To se dělá prdel, ne, ze mě. Jedna. Počkej, to dává dveč i na zpátek? You hit me.
Do pytle. Prezrovná Athéna, prezrovná Athéna prostě. Praškyný ženský. Ty kámo, tohle to bude těsně jako prase. Ty bláho, fuj. Mám fanouška tady, jo? OK, tak to je krásné. Enjoy the rest of your existence, Shades. Let's fucking go, je to tak, no, ty vole, snažíme se. No a teďko je poslední svět a to je ten největší pain teďko, jo? Tak, co tu teďko máme za šok? Já nemám absolutně žádný revive teďko. Absolutně žádný. To je to tak, jakoby fakt v pasti, jo. No, takže já jako replace tu Skellyho a vezmu si asi životy. A budu jako doufat, no. Co z toho do toho má smysl? Všechno? Věc si to včera nemyslel, fakt se ten soubor stěžuje s tím, že zabiješ první toho Bakera. Počkej, takže když jakoby zabiješ Tessouse prvního, tak on nemá enrage? To je zajímavý, čověče. Jako jestli to fakt tak je, tak to je dobrý point, no. Tak vezmeme to všechno, nemá to, tyjo. I'm almost to the top. There. Už jsem začal koukat na Marvelovský filmy, nezačal, protože jsem pořád nenašel cestu, jak se na ně koukat legálně prostě. Dokud nebude čekák Disney Plus, tak já to asi dohánět nebudu prostě. Na stahování filmů jsem moc starý, ty vole. Tak, tady je takový ten mega shop, že jo? Mega shop je plný, a hacker bere. Tak. Tady u těch chamberů stavíš pro ty normální, počkej. Jakoby ty těžší chambery, tak jsou ty, které jsou označený, jo. Jo, takhle to funguje, aha. Dobře, takže zkusíme tady celá pomelo prostě, jo, fajn. Let's see what's in here. Co to je za mobky, tohleto sakra? What is this stuff? No. Ha! Já prostě mám problém s tím, že já jsem říkal vždycky dojdu, mám strašně málo životů, tyjo. Vždycky to je úplně stejný, koukám. Ty jsi to nevěděl? Ne, teď jsem to kámo zjistil, no. Ano, to víš, no. Nice. 74, jak by tohle to ještě pořád celá possible, no. Proč budete hrát Outlaws, když ta hra je blbost, protože lidi u mě mají hrozně rádi horory. Když to jakoby nejenom u mě, ty vole, mám pocit, že asi u všech streamerů je to stejný. Ten to jsem nám včera vysvětloval, ty vole. Nebo to totiž nebylo kvůli tomu, že lidi mají tak rádi horory, ale lidi strašně rádi se smějou tomu, jak streamer umírá na kravinách. Prodej to duo. Jo,
4 kila je insane, no. To určitě chceme, to souhlasím. Tak a taky by to snad mělo být konečně finální tohleto, jo. Jděte ode mě. Ježiš. Aha. Teď se mi tam docela vychází tohleto. Mám je? Mám. Ježiš, oni házejí toxin, to jsou čuráci. Do pytla. Ty a dost už normálně, už dost. Kámo, to se dělá prdel, ne? Tohle taky mám, jak ještě do píče je. To bylo první tohleto, jo. To je fakt věc, jako jo. Vofa, děkuju, bratře. Děkuju. No, to byl kámo první čemper tohleto. Jo, on to není, on to je locked kvůli tomu. Tvoje útoky dávají větší damage. No, tak to je jasný. Tak, a tohleto je život navíc. A tohle se asi člověče možná můžu vzít taky? Můžu, jo. Co dělá tadyhle ta blbost vedle ještě? Pasivně na 6 encounterů to je. Jak já vím, kdy to přijde, že v tomhle světě už žádný encountery nejsou, ne? Tady už jsou akorát tyhle ty mini encountery a potom finále. Tak. Something I can use. Já potřebuju pochopit, co dělá, prosím, má z tohoto kladivo. Jakoby z jednoho kladiva, tak já udělám dvě náhodný jiný, jo. A co já poznám, že takovej ten kladivovej efekt z tohohle? Já ho nevidím nikde, ty vole. Favor, ambush. A, nechápu, ty vole. Jakože možná asi má se zítra spíš jako dvakrát Artemis než ten zbytek, ty vlano. Z toho, do toho jsou to pasivky, že jo? I can use this. Jo, kritikali, výborný, ale nemám krit, no. Takže to je jakoby jedna, fajn. A to druhý. Mirichat. Tvůj cast dělá druhý projektil. No, tak to je naprosto insane. To je naprosto insane tohle. Počkat, a nebo kryty.
Ne, to je určitě merit shot. To je určitě merit shot. Určitě. No, teďka mi přátelé, prosím vás, držte palce, protože se tady umřu, tak jsem mrtvej. Chápete? Haha. Takže to dvojitý kladivo je nějaký word, jo? Dobře, děkuji Darta. Mě strašně vadí, jak ty čembry jsou hrozně malý, ty jo. Proč to je ty krys tak moc? Ale já to nemůžu vždycky dát, tohleto. Zabil jsem je. To bylo hodně pěkný, teďko. Tak já mu děkuju tomu, kdo vymyslel zdi, ty vole. Tak. Nice. Takže to je všechno. Ale je to nadlouho, jakože když umřeš, tak je to nadlouho, to je pravda, no. Ale ty životní moudra jsou nejlepší vždycky, jako no. A jsem dead, no. Tohle je ta finální, to je ten finální chamber už teďko, ne, doufám. Vypadá to tak aspoň. Tak hezky z dálky, jo, hezky z dálky. Ha! Debilní past. Good, come on in. Ne, kde je ten poison? Tady. Do prdele. Tak, hezky v klidu, Klaude, jo. Hezky tady nesmíte takovou umřít, to je jediný. Chill, hezky v chillu, jo. Tak. Klaude, tady budu jako skákat jako půl hodiny prostě, jo. Výborně. Děkuju, Artemis, děkuju, kočko. A teďko je třetí nějaká vlna poslední, no. Ne, ne! Šiš. To prdele! Kundy zelený. Ne! Může to třeba postupně vychcípat do píče. Jeden, to je jeden, jo. Tak, to je jeden, jo. Kristovi rány. Tak. A další život. Další život. Chceme. Dobře, a teďka mám otázku. Tu hračku tady prostě já uvidím, takže je to ta třetí, mi chcete říct, jo. That's the farthest I've come.
No, ty bláha. A ryba. No use, I guess. Ach jo. Co tě jebe takhle brzo po ránu? Kam, já už jsem live ty vole skoro 3 hodiny. This one, I guess. No to tak něco je za mobku, ani to běget nechci, ty vole. To ty vázy. No thanks. Děkám, to se vám mám 20 životů, jako jo. Stihl jsem to? Stihl jsem to, super. Let's go. Backstab, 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 boloslam, boloslam, boloslam. Ne, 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 poison, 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 poison. Poison again. To. Shit. Sata storage. What the fuck? Tohle to je ta jeho hračka? Můžu vzít první tu Artemis, nebo je to jedno? Teďko je finále, jo. Je to jedno. Disgusting. Cerberus will love it. In the name of Hades. No tak dámy a pánové, jdeme zkusit zabít finálního bossa s 5 životama, ty vole. To vůbec nebude těžký, jako jo. Okay, I'm good. To byla fakt jako zase... Těleče fakt jako začíná začít, že ta pasivka na ty fontány, které vás vylečí do maxima, tak jsou strašně broken, ty jo. Back I go. No Cerberus. Tak přátelé, jdu se podívat na moveset, ty vole. Poprvý. První run dnešního dne, ty jo. All right, boy, I got your favorite treat. But you have to promise to let me pass if I hand it over, okay? Terrifying Cerberus accepts the fate. Jinak ahoj Sunshine, už jsem tě dlouho neviděl. The darkened hall for where best to consume the stomach-turning contents. I owe you one, boy. You did it. Yeah. Oh, of course. I never grew accustomed to the air up here. It gusts senselessly whichever way it pleases. I suppose you must prefer it to the stillness of the air below. You know, you're right. The air up here seems pretty good so far. But I will reserve judgment till I've had my fill. I have to say, though, Father, the Helm of Darkness suits you. When touched, you dust it off on my account. It should not have had to come to this. For all your antics with me yet around the house, I always kept my temper, have I not? Unlike you. Well, let's see. You've berated me repeatedly and often. You've lied to me, mustered your wretched forces to kill me over and over, but sure, I'll grant you that you've always kept most of your anger bottled up. All that's about to change, then? Já mám fakt, aby Darren je tak perfektní dabér, proto zakryl se. Gods, boy. Killing one another is our lot. Although I always thought I was above it. I told you that you cannot leave this place. It seems I must enforce my rules myself. I'm sending you home now. No, you're oh, going shit. To me. Ha! I suppose that you must hate the very sight of me. You'll understand then why I wear ha! The helm of darkness. Suppose that. Oh, what? But that's my last chance. You'll perish yet. Darkness.
Jo, takže on v té knize se prostě portne ke mně, jo, dobře. To si děláš, píču. Co to má za range, tohle? Já bych to ještě vybouchnou, jo. Okej. Co to mluvky Impervious, halo? Now. Jasně, teďka. Teď jsem stál damage, jo. Tak teď už to je vážně jenom na hejt, no. A jsme tu, ty vole. Artemis, je to na tobě celý, ty vole. Ježiš, to je taková škoda. To je škoda, ty vole. Oh, damn you, father. 50%, no. Nevadí, ale jakoby na první pokus podle mě v pohodě a chápu moveset aspoň, no. Proč pořád házíš ten štítstvůj v bloku? No protože dáváš aspoň nějaký damage, ne? Tak když jakoby stojíš v bloku, tak neděláš nic, že jo? Redacted? Jo, jakoby jeho otec, jo. Má to dvě fáze, vy jste strašný spoileři, ty vole, všichni. Ach jo. No a kdy toho suba, Jason. Father. Aha, jde se teda pryč, koukám, jo. To je zajímavé. Oh, hello, Zagreus. You look at... Ok, tak zkusme třeba The Lament. How about The Lament? You used to play that one a lot. Oh, fancy that one, do you? Alas, I've not the heart to sing it anymore. I'm glad you like it, though. Tak, zkusme tam nějaký rekonstrukce, máme na něco vůbec goldy, ty vole. Nemám vůbec na nic, ty jo. Your father is not here and you are back. Yes, I think so, Nix. You know his weakness. Jasně, já tady svým skipnu. I will. What do you want from me? I was just checking. I'm not interested in it. Já bych tebou zkoušel ten lifestyle na meče, to mi tady říkají pořád všichni, ty vole. Here's what I caught lately. All right then. Jestli seš tady aspoň trošku dobrý, já jsem v labirintě aspoň průměrný itemy, tak je často lepší ho celé vyzbírat, abys měl větší šance ho porazit. Tu se zábavná. Tak tohle to je klíč za 10 goldů, jo, ale jim to správně teďko? A počkej, to je darkness za nektar? Ne, to je nektar za darkness. Ne. Dobrý. Já jsem pořád ztracený v tomhletom. Toto to nahoře, tak je za klíč 10 gemů. Říkám to správně, že jo? Ne. Ne, to je za 10 gemů klíč.
obráceně. Tohle to je za 5 klíčů nektar. A nemám 5 klíčů. Tohle to je za 10 gemů klíč. Dobrý, takže chci určitě se něco vzít klíče prostě z tohohle toho. A tohle to je za nektar Darknessa? A proč mi to ukazuje, že ho nemám, když ho mám? Don't have enough nectar for this. Aha, tak já fakt asi nemám. Já mám ambrozy. Jo, ambrozy je vlastně k něčemu zase úplně jinému, ty vole. Dobrý, okej. Okay. Nevadí. Zkusil jsem, ty vole. Zkusil jsem, nezvládl jsem to. A je skvělý. Hey, you're getting pretty strong there, pal. Don't. I have to ask you something, mate. That pal is nobody's business. Ale mám na luku buff, ty vole, ale na to asi kašlu. Dobře, Jaycee, poraď mi. Má teda fakt, musel si vzít prostě normálně meč, jo? Je to nejlehčí teda, jo? Jakože, okej, můžu to zkusit, no. Já se vám tady člověče fakt asi vezmu jako goldy navíc, zase. I když teda možná ten boiling blood není úplně špatný. Jedna, dva. Je to už dokonce i max, jo? No, tak to je prostě max, nemáme, jdeme znova. Let's go. Nejlepší je kopii. No mě to když prostě přijde, že všechny ty zbraně jsou dobrý. Jakože fakt všechny, jo. Že opravdu všechny jsou dobrý. Jakože kopii je super, prostě meč je takovej divnej, štít je výborný, takový divný, jo. Já se vám lečete fakt to kopii a zkusím to s ním. Jakože prostě problém, který s tím mám, tak jeden spin attack, no, jako k ničemu. Zkusíme to, no. Let's go. Tak přejte meče to hodně štěstí, zapněte se a skrdem na to. Co tohle to je? On the surface, but who? Well, one way to find out, then in the name of Hades, Olympus, I accept this message. Oheň je zimy? I understand, young Zagreus, that you would Demeter, to je jo, oheň je sezon. Quite honestly, I fail to see why. Ta to ještě nebyla, čověče. Why not? For I can offer plenty of assistance, and you soon shall grow fond of it, I think. Tvoje útoky jsou silnější a infektujou chill. Tak to je brutální. To se mi hrozně líbí, ty vole. Já musím používat to házet, když bych potom byl lepší, tak se to kopii nebude vracet. Jakože to se jenom házíš prostě, jo. Ok, ten chill tak funguje jak? To je teda akorát na... Jakože to je, je to slow na pohyb, anebo je to slow i na útok. A stakuje se to až 10x, jo. Je to obojí, jo. Ježiš, tak to je broken jako, jako blázu. Tak. Zase to jakoby pravda je to, že v této hře je všechno broken, takže... Got it. Životy a prachy, jo. Asi teďko jednou životy vezmu. More brimstones. Jasně, protože vlastně vy, jak jste potom jedna ve jedna proti bossům, tak ten chill buff vlastně úplně jakoby ničí toho bossa jako takovýho. To zní mega zajímavě, tyhle. Neplánuješ předat nějaký nový odměny za body? Hele, neplánuju, protože prostě Twitch nám nedává moc možností k tomu. Zatím. Život bere celou hru co nejvíc. No, mě třeba, že nepřijde, že to je vždycky jako odpověď teda. Už by to chtělo krátký knockback, ty jo. Power of Olympus. Jo, dvojtej vlastně.
Kámo, to je gameplay, to je pích. Nic. Nezájem z tohohle toho asi. Na té kemě asi jako mrdám, to si tak potom nafarmím o stream. Pak jako to dáš, tak bych to třeba, že musím, no. Ale dost už s těma projektilama. Tak, klíčku. A to jsou prachy a shop, jo. To je divný, já jsem asi prachy teďko na z toho do toho. Zase máš pravdu, každá zbraň je dobrá, akorát každý byl pro jednou zbraň lepší. No tak jestli, ty jakoby máš nějakou metu, a pak prostě jakoby záleží, co z toho postavíš, no. Já mám absolutně miluju tu hudbu, ty jo, v této hře. Chaos, let's go. Není ta hra zbytečně dlouhá na ten žánr. To právě není pravda, protože roguelike normálně jsou tak na 100 hodin třeba. Jakože vezme si, když to dohraješ kámo jednou, tak to je pro dobrýho hráče třeba na 10 hodin prostě, jo. To je kratěnký, ale pak dohrá to třeba 10krát, to bude na dlouho. No. No, větší damage z útoku, tak to je jasný, a bez Hellstrike. Jakože teda přijdeme, že právě že ta hra není dlouhá, že to je tak akorát, no. Máme to? Jo. Jakrát u toho kopí vadí jedna jediná věc, a to je to, že vás to kopí tak nějak punishuje za to, že kombinujete útoky. To je prostě, máste se pak jenom píkat, ty vole. Speciálně dávají damage do armoru, to je k ničemu. Death Strike hituje třikrát, čete, máme to. No a teďka přemýšlím, jestli chci životy nebo nechci životy, ty vole. Chci podle mě asi životy, vezmu si je. Tak konečně máme normální build, ty vole. Co to je? No takhle trochu nutí spamovat to občas, no. Máme je? Jo. Jak to dneska jde? No teď se byl kámo uháda, no. Byl, no. Tak, kdo? Nice. To je docela rychlé tohleto. Tak mám 500 goldů, jo. S tím bychom možná taky mohli něco nakoupit pořádnýho. Tak ještě někdo? No to je strašně zábavný v tom, že vy jak dáváte ty tři útoky tím jedním hitem, tak vy vlastně aplikujete třikrát chill, že jo. Takže najednou ty bobky jsou o 12% pomalejší, ty vole, což taky je teda mazec, no. Jako je strašně zábavný, jak v této hře se všechno stakuje, všechno funguje dohromady, není to žádný takový divný build. Teda zatím jsem ho nějakoby neviděl. Taky de facto všechno, co postojíte, tak má nějaký smysl, jako no. Ještě něco? Jo. Ja.
Nice. Zblokáme skoro teda na hit, tak a tak chceme už shop, ne? Už tam máme docela dost, ty vole. No a bereme všechno, že jo? Tady je to úplně jednoduchý. A máte jak giftnu ten nektar. Takže začneme, prosím Divine Dash. Let's fucking go. Tak. Hladek je asi zajímavý, speciál rychlejší k něčemu. Od 10 se starty, takže já jsem mu hyper sprint, no. Okay. Takže já dashuju, deflektuju, dávám třikrát tolik damage. Já mu to musí fungovat tohleto. To prostě musí dopadnout. Tohle ta hra na typ Isaaca? Na Isaaca přímo ne, ale... Ježiš, to je Cesifona. To je ta nemrtvá kunda. Dostala půl damage dávám, ty vole. Impervious. Jo. Ten defekt tam dělá docela dost, ty vole. Ha! To byl možná i světový rekord, ne? Tohle to actually. Hope she won't be back anytime soon. Let's go. Tak, pojďme ven. To už máš OP build před prvním bossem. Já se vlastně chci ještě, že se možná nebudu brát ten Lucky Tooth, ale že bych si vzal tady nějaký rareový boony, ty vole, no. A to je těžký, člověče. To je těžký, ty vole. Co myslím. Takže možná teď na to ještě je brzo, ty vole, si to brát. Já se stejně vezmu. No, tady jsou ty gainy, Chaos Gate. Já bych si kámo zkusil vzít v tomhle tom ranu i normálně druhou Chaos Gateu teďko. Co byl teďko ten... Já jsem Chaos ještě nepotkal v tomhle tom ranu, že jo? Dobrý, takže já jsem mu tady Light of Ixion. Ixion. A tohle. Tady je akorát cel, který mě zatím nezajímá z tohohle toho. Super. Jdem. Potkal se Chaos Gateu, jo? No a co, já jsem tam měl do pytle. V tomhle tom ranu jsem Chaos Gateu neviděl, ne? To bych ji tady určitě měl. Jo, aby se Lastrike, už to vidím. Jo, sorry. Máte pravdu. A Gata, super, let's go. Štěstí streamerů na ability, no jasně, ty vole, určitě. In the name of Hades. Ty píčo. Můj dash strike dává víc damage a já dávám 3 útoky na jednou. Okej. Okay. Potřebuji teďka jenom přežít na tři střety, ty vole. No, tak to je mazec. A tohle asi jedno. Aha, okej. Tak já velkou to radši přemýšlet, protože zrovna tady ta láva je debilní docela. Tak, vlastně mám deflect, že jo, tak se já teď tady řeším, jako. Okej.
Co to je těch mobek tak moc? Jo, protože vlastně já mám jako ten tu hádovou tu, že jo, ten chaos. Do pytle, teda hádovou. Chaosovou abilitu, ne hádovou. Hades není chaos, to nikdo jiný. Stay dead. Nice. Tak tady je trouva, ta je sice super, ale teď tenhle ten run určitě nechce to posrat, takže to necháme takhle. A teďka chceme určitě upgrade. Bez na to olympiádu dělat na streamu, samozřejmě že ne, ty vole. Jakoby ceremonie je třeba na 3 hodiny. A tam se pořádně nic neděje. Oh shit. Let's see who's better at this, Zagreus. You brazen wretches ought to have turned back. You definitely ought. Tak. Ne! Ještě někdo? Ty vole. To byl zná close tohleto, ty vole. Okej. Okay. No, first track je úplně jasný, že jo? Takže se stává achievement, ty vole. I've got to hand it to you, Zach. Well, they won't fear me once they get to know me. I'm not so sure about that. Dohrá to bez jedinýho, je to musí být oříšek. No tak pokud na té hře máš 1000 hodin, tak asi tolik ne prostě, ale jakoby chápu, že a pravděpodobně bude strašlivě hard dát dokupy všechny věci tak, aby to fungovalo, jako prostě no. Že jakoby osobně bych řekl, že třeba dohrá to ze štítem je possible. Bych řekl já. No, ale těžko říct, no. Ne, tohle je to nejhorší. Rozhejte kytary, čete. Dane, děkuju, čau. On byl vážně impervious, jo? Nice. No hate, ty vole. You found me, Artemis. So even Demeter's become involved in this. Didn't think she would. Though you'll be glad she did. Provided you stay on her warm and fuzzy side, of course. Working on that myself. Koukám na video s duchem okolo subu a ten názor se mi líbí, tak podporuju. Okolo subu? Začal, že dokonce ani nevím, který video to bylo, ty vole, ale děkuji. Děkuji. No, true shota je třeba perfektní, ale já budu čete určitě chtít pressure points, ne? Protože každý hit má 2% na crit a já dávám 3 hity daystrikem prostě, že jo. Takže prostě ve zkratce, čím víc damage, tím víc damage, jako jo. Že tady je to prostě opět úplně jasný, jo. Let's hunt some dead. Díky máš dojmy z tyhle tý hry, hele, doslova jsem dneska nemohl dospat. Nemohl jsem dneska dospat, abych si to zahrál, ty vole. Takhle dobrý to je. Pokud to dneska nedohraju, tak to se dohraju o stream, ty vole. Dále mi smutně teda, ale pokusím se o to, ty jo. Au. Ještě něco? Ne! Ne, tak ty kundy skákají taky věc s nima, jo? No to začíná se mít pocit, že ten deflect jakoby dělá možná až zbytečně moc najednou, ty jo? Nice. I can't. Jak I can't, vole. Restor životů. Chci další Chaos Gateu? Chci třetí Chaos Gateu? Ne, třetí. St-
Stardate, Pressure Points, Lucky Tooth, co to je dál teďko? Deflect. Já taky vlastně mám obojí dojím, mám silnější. Launch a Strike, takže chceme třetí Chaos Gateu, jo? To mě taká moc zajímá, jak to dopadne, ty vole. Oni Chaos Gate nemají Diminishing Return, že jakoby třeba ta čtvrtá, pátá je horší? Není tam nic takovýho, jo. OK. Jak viděla na YouTube, hej, děkuju, Dušine. Ahoj, Yoridis, ahoj, ahoj. You're just in time, Your Royal Majesty. Got something real good cooking right here that you're gonna love. You hungry? Yeah? Am I ever? What? You think I get a lot of guests here? No. No, a teďko to je třeba úplně nejvíc OP, protože já mám 4 bůny, budou lepší teďko, že jo? Kolik já jich teďko čete, ale prosím vás, mám.